Ahoj všem přátelé. Přeji vám krásnou sobotu a málem jsem vám popřála neděli, ale to vůbec nevadí a chtěla jsem vám v první řadě ukázat, jak krásně máme pokreslené nebe. To za mnou to je myšák a to, co drží v ruce, je foťák. Takže my vlastně pořád imrvére pořád fotíme, pracujeme a jsme z toho úplně nadšený, protože já potřebuju malinko sluníčka a sluníčko je opravdu jenom venku, pokud není horský. Míša má moji podprdu, já vám ji všem ukážu, abyste si nemysleli, že Míša nosí přes ramo tak podprdu. A aby toho nebylo málo, tak jsem se rozhodla, že si tady u Míši na zahradě roztáhnu lehátko, respektive on ho roztáhl mně. A ještě vlastně ty poslední paprsky, které se už chystají spát, tak je ještě pochytávám, trošku jsem se namazala a mám pauzu. To znamená, že pauza nebo pauzy není nikdy dost. A jestli máte taky pauzu a také si opalujete na zahradě, tak si to opravdu užívejte, protože ten, kdo zahradu nemá, tak se může akorát tak opalovat buď na balkóně nebo při cestě domů z práce, z nákupu. A nebo třeba při venčení pejska. Já jsem trošku taková, teďka tady na tom lehátku, taková jako zakloněná, až moc bych řekla. A to právě proto, abych si udělala takový ten základ, protože úplně nejhorší je, když se opalujete a jdete hned na věc. To znamená, že okamžitě přiletíte někam, kde jsou tropy, a hnedka jdete vlastně bílý, sádelnatý po té zimě, úplně zelený, jdete na sluníčko. No tak co se stane? Spálíte se, anebo se opálíte rychle a zase se rychle sloupnete. To znamená, že každý to má jinak, ale můj názor, nebo já zastávám ten názor, že by se mělo postupně. A tím, že jsem dneska na sluníčku opravdu poprvé, tak to vlastně všechno dělám postupně. A jsem tady asi 10 minut a musím říct, že už jsem taková hodně vysmažená, takže toho asi tady nechám, ono naštěstí stejně už to sluníčko zapadá. A budu zase pokračovat příště, když mě sem Míša pustí na jeho zahradu, tak se budu opalovat zase příště. Takže vy, co se opalujete, tak se opalujte, nespalte se, protože je to zrádní. A vy, co tu možnost nemáte, tak si počkejte, až ji mít budete. To znamená koupaliště, dovolenka, moře, oceán, Sahara, jak chcete. Tak mě už to sluníčko trošku leze na mozek, jak slyšíte, takže já si zase nasadím své brejle a půjdu se věnovat OFákům. To znamená OFákům, OFáci, to je taková zkratka pro OF, to znamená pro jeden takový server, kde jsem teď hodně aktivní a dozvídám se od vás různé jadrné, peprné, smutné, ale i veselé věci. A vlastně se s vámi takto můžu zblížit touto formou. Takže za chviličku tady budu končit a vlastně po 20. hodině klidně můžete přijít na OF. Budu tam připravena pro vás a samozřejmě to také propojíme s živým vysíláním na YouTube. Ale to bych viděla asi tak na zítra. Takže zatím se mějte fajn a těším se. Pa. Vidíte to, musela jsem vám to ukázat. Čerstvá linka přesně nade mnou. A abych nezapomněla, tak ke včerejšímu koncertu v Radotíně bych chtěla poděkovat těm, kteří se dostavili, kteří přišli, kteří nás přišli pozbudit, kteří se bavili a hlavně, že se vám to líbilo, protože si myslím, že ta účast byla veliká, že měl klub plno, můj syn byl úžasný, zvládlo se to, na můj vkus to bylo troška dlouhý, ale myslím si, že se nemusí člověk stydět, že se to všechno zvládlo a zmáklo. Za tu trpělivost vám chci ještě jednou poděkovat a doufám, že se zase někdy uvidíme na nějakém liveu, na nějakém koncertíku, protože kdo nespívá, tak nežije. Ahoj.